Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde si dneska společně vyřešíme didaktický test z dnešního rána. A jelikož už jsem to dělal několikrát v minulých letech a vím, že se u tohle videa sejde hodně z vás, kteří jsou na tomhle kanálu poprvé a taky naposledy, tak řeknu jenom rychle několik technických informací. První, vždycky se ptáte, nakolik si můžete být jistí, že to moje řešení je správné. Na to vždycky říkám, jsem učitel češtiny, umím česky, vím, co dělám, zároveň mám silné ADHD, taky jsem lika nemocný, možná tam udělám nějakou chybu, Tuším, že v minulých letech jsem tohle dělal čtyřikrát, dvakrát jsem to dělal bez chyby, dvakrát s jednou chybou. I kdybych dneska měl třeba tři chyby, furt budete mít celkem dobrou představu o tom, jestli jste prošli nebo neprošli. Pokud můžete mě samozřejmě v komentářích opravovat, pokud tam ve své zbroklosti a ADH dosti udělám nějakou chybu. A druhá věc, evidentně to nahrávám v Twitchovém overlay, prostě z technických důvodů, kterým vás nebudu zatěžovat, takže kvalita nebude nic moc. Třetí věc, ten test mi poslal jeden divák, Uh, má tam některé chyby, takže se nelekejte, pokud občas budu říkat jiné řešení, než které je zaznamenané v tom archu. A poslední věc: uh, obvykle uh, YouTube hodně brzdíme, pokud jde o reklamy. Dáváme jenom na začátek většinou, tentokrát ho brzdit nebudeme. Prostě musel jsem si zařídit ve škole, že dneska dopoledne nebudu do práce, abyste měli výsledky testů ještě před obědem. Takže pokud nechcete reklamy, puste si adblock, Pokud nás chcete podpořit, nepouštějte si AdBlock a jdeme na to. Jo, a taky budu to projíždět. Nebudu to vyloženě vysvětlovat každou odpověď, spíš budu přemýšlet na hlas. já jsem si dopředu přečetl všechny výchozí texty jo, a zapamatoval jsem si je, abych potom, až to teďka budu řešit před váma, tak abych jste na mě nemuseli vždycky tři minuty zírat, jak já zírám mlčky do textů, takže ty výchozí texty mám přečtené. A to je, myslím, všechno. Takže můžeme začít řešit. Máme tady výchozí text o nějakých dvojčatech, co byly malířky nebo umělkyně, a text 2, tam je akorát definovaná vokalizovaná a nevokalizovaná předložka. OK, to víme. Takže máme rozhodovat v úloze číslo 1, zda tvrzení vyplývá jednoznačně z textu, to je klasika maturitní. Takže první. Jitka Válová se narodila ve 20. století a zemřela v 21. století. To je pravda, protože narodili se v roce 1922, to je 20. století. A potom tedy, že v 90. letech ještě společně převzali cenu, takže museli být živé. A ta květa přežila, nebo takhle, květa zemřela, někdy možná v 90. letech a Jitka je přežila o koliko? 14 let. Takže se musela dožít 21. století. Tak, takže první odpověď je ano, druhá, sestry Válové se vzdali členství ve skupině Trasa, um, to není pravda, tady o tom není ani slovo, takže jedna A, dvě N, tři, komunisté začali dílo sestr Válových kritizovat poté, co místo objednaného obrazu pozitivně naladěného dělníka namalovali mužský akt, to je úplný nesmysl, tady vás asi mělo zmást něco ve smyslu, že... Jo, zobrazovali dělnické prostředí v jeho nahotě, což je myšlo metaforicky. Že jo. A čtyřka, takže ne, a čtyřka v době svého vzniku stál obraz Květy Válové 471 tisíc. to taky není pravda, protože tady je napsané, že je z roku 68, ale v 90. letech ho prodávali s vyvolávací cenou 471, že jo? Na aukcích máte vyvolávací cenu a lidi pak přidávají, že jo, já dám 480, bla, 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 takže to taky není pravda. Takže cvičení jedna, ano, ne, ne, ne. Tak, aha. Napište náležitý spisovný tvár přídevného jména ovlivněný, které patří na vynechané místo a zachycující. Dobře. Takže v jejich tvorbě Tvorba, že jo? Tak v jaké tvorbě zásadně zásadně ovlivněné. A co bylo to druhé? E, zachycující, že jo. Takže do jejich profesní dráhy zasáhl puč. Zdálo by se, že mladým malířkám zachycujícím. Jo? Nebudu do toho psát, rozumíte mi. I když mám rýmu. Zachycujícím a první ovlivně, ovlivněné. Tak co tu máme dál? Uh, které z následujících tvrzení o slovech tučně vyznačených v textu 1 je pravdivé? Um, schválně, budu důvěřovat uh, kamarádovi, co mi to poslal. A nejdřív si čekneme D. -čko. Takže z hlediska významu nejsou slova panák, diktát a služebník v textu už na, užita chybně, není je nutné nahradit jiným slovem. A jsou označená, že jo? Takže nejsou, tři slova nejsou užitá chybně. Um, na plátnech totiž dělníci nebyli vyfešákovaní panáci, to je správně, panák, jako že, metrosexuál bychom dneska řekli. Diktát socialistického realismu odmítli i další umělci, to je taky naprosto v pořádku, že to se používá diktát proletariátu nebo prostě nadvláda nějakého konkrétního směru, takže to je taky správně. A příběh sester Válových dokládá, že za totality se umělec nemusel stát služebníkem režimu. Na tom taky nevidím žádný problém, že spousta umělců byly služebníci režimu. Helena Mondráčková, nebo jo, ještě tím bude žalovat. Takže ano, správně, trojka je Dčko, čtyřka. Ve kterém z následujících úseků textu jedna se vyskytuje předložka typu A. Předložka typu A byla vokalizovaná, že jo. Hmm. Nevokalizovaná, jo. Takže předložky, které můžou mít dvě podobu, že jo, buď K nebo K S a S a, se, a tak podobně. Takže co tady má Filip? Pak studovali malbu pod vedením profesora Filipa. Jo, to je správně. Čtyřka je B, protože předložka pod může být i vokalizovaná, že jo. Pode mnou se rozevřely padací dveře. Jo, pod, pod vedením, pode mnou. Takže to je správně. Čtyři B. Pětka. Které z následujících tvrzení o textu jedna je pravdivé? Uh, v textu jsou podtržena dvě souvětí. V textu jsou podtržena dvě souvětí. V první části věta jednoduchá, uh, ve druhé části souvětí ze dvou vět, jednoduchá souvětí ze tří vět. Aha. Dobře, tak jdeme počítat plnovýznamová slovesa v indikativu, to nebudeme budem to komplikovat. Životní příběh z to adjektivu, tu odvahu oddanost výtvarnému umění se začal psát, začal, takže to je jednoduchá věta. Pro veřejnost byly sestry byly objeveny věta díky manželům Šuškům, který připravili, takže to je druhá věta, takže první je věta jednoduchá, druhé je souvětí složené ze dvou vět, takže pětka by mělo být C, -čko. doufám, že jsem něco neto nezvoral. A tady to je moje nejoblíbenější cvičení ze všech. Máme přiřazovat osobnosti k charakteristikám. Takže e, zemruvná mluvnice jazyka českého, tak to je Josef Dobrovský, takže 1A. E, Obrazenský usiloval o výchovu společnosti, byl novinář, vlastenecké povídky. Aha, zazněla píseňka, se stala státní hymnou, takže to je Josef Kajtán Tyl. Takže 2C. Tři signatář manifestu Moderny, no těch bylo e, divadelní tvorbě, proze. Aha, napsal se starším bratrem, proslula tragédie o vynucené manželství, to je Mariša, že jo? takže to je Vilém Mrštík, takže 6-3b. Aha, a kriticky, jo, že tady má Jiráska, Ačko, Filip, chyba. A čtyřka kriticky pohlížel na situaci českého národa a psal epigramy, takže to je Havlíček Borovský, takže 4F. Takže to je... Bože. Uh, jednička je Dčko a zbytek je správně. Takže DCBF, doufám. Rozhodněte o každé z následujících věd. Zda je zapsaná pravopisně správně. Podle předpovědi astronomů nastane částečné zotnění slunce přesně za měsíc. Ne? Měsíc má být s malým mm. Možná tam je nějaká jiná chyba, ale to jedno. Měsíc má být malý. Um, Zastupitelé města Ústí nad Labem schválili dotaci pro nově vybudovaný psí jarní útule, které nevidím žádnou chybu. Tato zajímavá přednáška se bude konat pod záštitou pedagogické fakulty. Fakulta se píše s malým f. A tohle je hrozný podraz. Jako tady ty názvy institu institucí, hlavně akademických institucí, v tom jako není úplně jasno. Já si myslím, že na stránkách Ústavu pro jazyk český se třeba píše, že to pravidlo je jako zhruba takový, že čím nižší instituce, tím méně je potřeba psát uh, velký písmeno. Že kdybych třeba napsal katedra bohemistiky, tak už bych mohl napsat malý K i velký K, že už by to bylo jako a fakulta No, jako fakulta v tomhle případě musí být, mal, musí být v tak jako tak, ale tohle je problematická věc, takže tady má být, no, tady má být ne, nikoliv ano. A čtyřka, několik tisíc Pražanů, ano, obyvatel města, tehdy demonstrovalo na Václavském náměstí správně proti vstupu do Evropské unie, taky správně. Tady nejspíš někdo si bude myslet, že unie má být s velkým U, podle vzoru Česká republika, že jo, taky lidi píšou velký R, i když není důvod. Asi jenom analogie s angličtinou nebo s němčinou. Takže tak. Osmička. Aha, tady to jsem si udělal dopředu, protože prostě nemá smysl, abych vám toto um, nějak odůvodňoval. A to pořadí, jestli se nepletu, i má tady napsané správně. Kolega co mi to poslal. Jo, C, B, E, A, D. No, takže 8.1c, 8.2b, 8.3e, 8.4a, 8.5d. Na tohle jsem koukal dosá dlouho, ale jsem si na 99% jistý, že to má být takhle nebylo to úplně jednoduchý, ale jo, tam vždycky třeba bylo, že odešel na půdu v jedné větě a pak je, že se podíval z vikíře že a víme, že vikíře jsou na půdě. ně. docela těžký oproti jiným, jiným rokům. Tak, devítka. Ohňostroj začne, jakmile se sejdou vzácní hosté, kteří do našeho hotelu přijeli na střešní terase. Dobře, takže tady už vidíme, že je problém, protože těžko mohli hosté do hotelu přijet na střešní terase a co máme dělat, které z následujících tvrzení o výchozím textu je pravdivé. Interpunkce je zapsaná správně? Ne. Za slovem přijeli musí být čárka. No jasně. Sejdou se vzácní hosté, kteří do našeho hotelu přijeli a tady čárka, že jo, a nástřešní terase v posledním patře, takže zbytek nemusím číst. Takže devítka má být Bčko, nikoli v jak vidíte na obrazovce. Hmm výchozí text k úlohám 10 až 16, co to bylo? Jo, tady jsem se taky říkal, že to je solidní podraz, paměti mojí babičce. To je knížka, která se odehrává v mongolsku a Hulová tam používá hrozně moc výrazů z mongolštiny, který člověk musí jako pomalu odhalovat na základě kontextu, jaký mají vlastně význam. Že jo? Co tady bylo za, za, slova použitý? Jo, ger, to je myslím dům, nějaké jako obydlí, a ovo je nějaký modlitební místo. A tady ten dél, to je, myslím, nějaký, um, nějaký obřadní roucho, nebo jako sváteční šaty spíš bych měl říct, že než obřadní roucho zní trošku moc fancy. Takže, opět mám tu přečtený už ten text, jinak bych nevěděl významy těch mongolských slov. E, k výrazným jazykovým prostředkům výchozího textu patří slova, čtu desátou úlohu, pocházející z mongolštiny, které další jazykové prostředky vyskytující se v textu ve vysoké míře jsou pro text příznačné. Takže to je Dčko, to je správně, obecná čeština, kde to tady bylo třeba se sestřenice a byly tam další pří příklady, takže desítka D, jedenáctka která z následujících možností patří na vynechané místo ve výchozím textu. Jo, na tohle jsem se taky koukal, než jsem to začal nahrávat, protože mi z toho třeštila hlava a došel jsem k tomu, že to je správně, že jedenáctka je B, um, protože um, nemá smysl používat ten ger, to ten, jako, je nelogický, protože ger značí uh, dům. A musíme teda pracovat s tím ovo, s tím nějakým modlitevním místem. A nedává smysl, abychom řekli, že se rodina stmelila jako nově vybudované ovo, když potom ta věta pokračuje, že přestává zajímat svý úctívač. To je jakoby protimluv, že se stmelili jako ovo, který se vlastně rozpadá. Jo, takže to musí být B. Ale opět, jako pokud tohle máte špatně, jak se nemáte za co stydět, zvlášť pod časovým tlakem. Tak, dvanáctka. Čím si je vypravěčka výchozího textu zcela jistá? Um, jo, tady to je taky takový jako trošku šmodrchavý hraní ze slovy, ale je si jistá C, 12 že babička by se v ovou vydala v jiném, než zašlem domácím délu. Jo, dél jsou ty slavnostní šaty a... On tady o tom někdy píše, jo, Uh, babička by se v zašlém domácím délu k ovo nikdy nevydala, za to ručím, protože si je tím naprosto jistá. Tak. A zároveň tady, že jo, vás to svádí k tomu, že tady je napsané nevydala, a tady taky nevydala, ale vrsti dvě negace, bla bla bla. 12c. 13. Třináct. Uh, Zdatvrzení vyplývají z výchozího textu nebo nikoliv. Um. Na návštěvu k ma matčině sestřenice odjeli čtyři osoby ženského pohlaví. To tam bylo hnedka na začátku. Jo, to je správně, protože jsme s mámou, Mary a Narou byli na návštěvě. Takže je to já, máma, Magi a Nara. A je tady tvrdý i, takže jsou to všechno holky. Takže ano, čtyři osoby ženského pohlaví. To je doufám, že to je matčina sestřenice, abych se nechytil. Jo, dobře. Kontrola jenom. Matka nesla s nelibostí, že její muž rád nosil oblečení prošité stříbrnými nitěmi. To není pravda, on tady akorát píše o tom, že se jí nelíbilo ten střih, toho délu, nikoli v ty stříbrné nitě. Uh, nebo takhle, zvláštní zapínání, který máma na tátovi neměla ráda. Ne střih, ale zapínání, tak jako tak, dvojka není pravda. Ovo na úpatí hory Borony Úl bylo přístupné pouze několik dní v roce, když přestalo pršet. To prostě není pravda, tam se o tom nic nepíše. Tady se akorát píše, že tam bylo málo slunečních dnů, ale nikdo neříká, že to bylo nepřístupný. Takže taky ne. A 13.4. rodinu rozrušilo, že ovo bylo znečištěno. To taky není pravda. Ona tam dokonce píše, že to byly nějaké dobré věci, jako pneumatiky pivní lahve a kusy starých drátů. To může být ironie, ale není tady ani slovo o tom, že by je to rozrušilo, takže taky ne. Takže třináctka ano, ne, ne, ne. Mimochodem určitě se mezi vámi najde nějaký dobrák, který do komentáře vypíše jenom správní odpovědi. Já už na to nemám čas, já hnedka jak to nahraju, tak musím běžet do školy. Tak čtrnáctka. Napište název funkčního stylu, k němuž náleží, náleží výchozí text. To je úplně očividně umělecký funkční styl, tady není co řešit. 15. Které z následujících tvrzení o výrazech tučně vyznačených ve výchozím textu je pravdivé? Dobře, budeme věřit. Pánovice nám to poslal a nejdřív zkontrolujeme D. Takže výraz zabraný má v textu jiný význam než ve větě. Na fotkách byl dům zabraný z různých úhlů. Dobře, tak tím začneme. Takže tady v té větě zabraný z různých úhlů, jako snímaný z různých úhlů. A tady to je, našla i u kamen zabranou do hry. Takže zabraný ve smyslu věnující se něčemu, takže ano, má to jiný význam. A druhé výraz dát se má v textu stejný význam, jako ve větě záruka se dá prodloužit o rok. Ve smyslu teda je možné ji prodloužit o rok. A tady to je, Sluneční dny se tam dali spočítat na koňském kopitu, takže ano, bylo možné je spočítat na koňském kopitu. Uh, takže první má jiný význam, druhé má stejný význam. Ano, takže 15. je D, správně Filipe. 16. Bože, doufám, že to byl Filip, když ho tak celou dobu oslovuju. Promiň, pokud nejsi Filip. 16. Ve které z následujících možností jsou uvedena všechna příslovečná určení, vyskytující se v úseku podtrženém ve výchozím textu? A, ah, tak bych potřeboval mít rozloženou rozloženou obrazovku a nechce se mi to dělat. Uh, počkej, chvíli nad babičkou bezradně z ničeho nic ke geru. To všechno můžou být přísloviční určení. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Chvíli, jak dlouho, to je přísloveční určení. Bezradně, jak jakým způsobem. Tři z ničeho nic, taky lá, rozběhla se kegeru. Počkej, tam ještě jedno. Chvíli nad babičkou, aha. A nad babičkou je taky přísloveční určení v tomhle. Chvíli jsme kde nad babičkou, ano. Dobře, takže to jsou všechno příslovečná určení, takže to je taky správně 16D. Proč tady tolik Dček po sobě? To je matoucí. 17. Ve které z následujících možností je pravopisná chyba? Dobře, zase zkontrolujeme to, co dal Filip. Nejdřív, jak nestrácíme čas. Odpustila jsem svému partnerovi dativ, měkké i, takže ano, v tomhle je pravopisná chyba. Tady nemůže být víc správných možností, že ne. Bachovy skladby, povinen četby čet by zařadil Karmazovi Dostojevského, přišel jsem synovi, koho co nejnovější povídky, ve kterých vzpomíná na dětství. Jo, správně, tady 17 je taky D. Samý D. 18, tady to byl moc pěkný výchozí text o moru, protože covid, že jo, jsme aktuální. Takže rozhodněte o každém, 18. rozhodněte o každém z následujících tvrzení, zda jednoznačně vyplývá z výchozího textu či nikoliv. Takže Ačko. Porodnost je předmětem zájmu českých vědců častěji než úmrtnost. Uh, to není pravda. Tady je akorát napsané ve čtvrtém odstavci, že hledají příčiny nárůstu populačního, v porodnosti a ne v úmrtnosti, ale není tam nic o tom, že by to byl předmět zájmu vědců. 18.2. Jedna z informací uvedených v protimorových spisech by je nepravdivá. To je taky pravda. Tady píšou, že protimorové spisy, v nich je sice podstata nemoci vysvětlovaná milně, což samo o sobě už je nepravdivá informace. Že? Jo? Takže to je určitě ano. Takže ne, ano. 18.3. První texty se zdravotnickou tematikou vznikly v českých zemích až poté, co byl vynalezen knih tisk. Ne. Jednak protože to je nesmysl, ale i v tom textu se tedy píše, že vyloženě se tedy píše, že knih zpřístupnil již existující zdravotnickou literaturu. A Morový řád Ferdinanda I. byl vydán v roce 1582, to taky není pravda. Tady se akorát píše, že v roce 1582 byla morová epidemie. Ten morový řád Ferdinanda I. vznikl už předtím. Takže. Čtyřka taky ne. Takže ne, ano, ne, ne. Devatenáctka. Na každé ze dvou vynechaných míst, jasně doplňte slovo, klasika. Takže co tady má, striktně, a mortality? opatření rozhodně nebyla striktně dodržovaná. Určitě laxně blbost. A kde? Výsledky všech snah směřujících ke snížení populace. <laughs> Proč by někdo snižoval populaci? Dobře, takže to musí být mortality. Takže 19. C. Striktně a mortality. 20. Část úseku potrženého výchozím textu je ohraničena závorkami, která z následujících možností vystihuje, co je v těchto závorkách uvedeno. Takže co tady má? Neúplný výčet určitých faktorů. Podíváme se. Závorka. Byly... Aha. Takže krize byly zapříčiněny mnoha faktory. Například válka, hladomor, epidemie, moru a jiné. Takže to je neúplný výčet faktorů. Takže to je správně. 20 je Ačko. 21. Uh... Je správné, bla, bla Takže 21 slova šachta, kostel a snaha jsou v textu užita ve stejném pádě. Dobře, zkontrolujeme. Jsou potržená? Tučně jsou. Takže v Praze byly mrtví házeni do šachet, do kohočeho genitiv. Vyhloubených u kostelů, u kohočeho genitiv. Výsledky všech kohočeho snah, genitiv. Takže ano, jsou užita ve stejném pádě. Uh, s číslem se nehraje, že ne? Ne jenom spády. Dobře, takže 21 a 22. Na vynechané místo ve čtvrté části patří syntakticky bezchybný větný celek. Dobře. Takže začneme zase s tím, co má Filip, takže 22a. Ačkoliv přesná data chybí, hypotézu, že nárůst počtu obyvatel způsobilo zvýšení porodnosti, čárka mnozí vědci považují za dosti pravděpodobnou. Tohle mi zní dobře, ale radši zkontroluji ty ostatní, jenom pro zichr. Takže ačkoliv přesná data chybí, právě hypotéza, že nárůst počtu obyvatel způsobilo zvýšení porodnosti, které mnozí, o, to nedává smysl, takže ne, přes absenci přesných dat mnozí vědci právě touto hypotézou, že nárůst, to je nesmysl, hypotézou považují, to by muselo být hypotézu, takže taky špatně, vyšnutí zvětné vazby. D, -čko. přes absenci přesných dat mnozí vědci na základě této hypotézy, že nárůst počtu obyvatel způsobilo právě zvýšení porodnosti tak je nesmyslný syntakticky. Takže ano, 22 jáčko. 23. Které z následujících tvrzení o větných členech odpovědět a pochovávat je pravdivé? Takže podměty, předměty, podmět, předmět, předmět, podmět. Co má Filip? Oba jsou předměty, tak se na to podíváme. Kde to je? A ah, tady, odpovědět. Na tyto otázky není jednoduché odpovědět. Kdo co není jednoduché? Odpovědět. Takže odpovědět je podmět. Jak to měl? On měl. Aha, oba předměty, tak to je blbě. Takže první je podmět, odpovědět je podmět a pochovávat. Například morový řád nařizoval, nařizoval koho, co, nařizoval pochovávat oběti moru, takže to je objekt, nebo, že jo, jak se to řekne školsky. Uh, uh, jo, předmět. Takže to je první je podmět a druhá je předmět. Takže 23 je Cčko, nikoli v 24. Vypište z druhé části výchozího textu tři podstatná jména, z nichž každé má dva kořeny. Dobře. Z druhé části tři podstatná jména se dvěma kořeny. Zase můžeme hledat, co si tady za to za, zakrouškoval. Takže vykonávali dozor ranhojiči. Určitě ranhojič má dva kořeny. Rána a hojič. Že jo? Nebo hojit. Uh, nebo dobře, kořen je ran, ahoj, víte, jak to myslím. Uh, spolupracovali. No, ale to měl být podstatný jména, kamaráde. Takže tohle, tohle je špatně, spolupracovali ne. Uh, vynález knih tisku, jasně, knih tisk, taky dva kořeny. Takže ještě jedna nám tady chybí. Uh, lze konstatovat, že zdravotní péče v novověku. Jasně, novověk je podstatný jméno, nov jako nový, věk jako věk. Takže novověku, ranhojiči a knih tisku je 24. Uh, tři podstatná jména, každé má dva kořeny, z druhé... Jo, jo takže ano, Novověku, Ranhojiči, knih tisku. Básnička Macharova, která z následujících tvrzení 25. odpovídá výchozímu textu, uh, co má Filip. Tak, kterou lirický subjekt potkal, i po letech zůstala stejná. Lirický subjekt, ale na základě tohoto setkání přehodnotil svůj názor na ní. Jo, to, je, to tak je, to tam bylo. Že tenkrát byla naivní a vzdušný zjev a, a, a psal o tom, že ji zbo, skrytě zbožňoval, takže ji měl dřív rád, ale pak se znova potkali a on si uvědomil, že že ta naivita je vlastně hloupost a že ten vzdušný zjev, že je prostě jenom vyhubla, bla bla bla. Takže ano, lidský subjekt potkal holku, která zůstala stejná, ale na základě setkání přehodnotil svůj názor na ní. Dobře, bodlo to v srdci, ale je to k smíchu. Dobře. 26. Které z následujících tvrzení je pravdivé? Rýmové schéma první sloky odpovídá rýmu obkročnému, to tež platí o druhé sloce. Dítě, nes, kdes, skrytě, ABA. a, b, to je obkročný. Lítě, ples, dnes, hbitě, a, b, b, a, taky obkročný. Uh, jo, takže 26a, 27. Které z následujících tvrzení o výchozím textu je pravdivé? Sonet, kaligram, není to ani sonet, ani kaligram, je to jak sonet, tak kaligram tu určitě. 4, 4, 3, 3, úplně ukázkový sonet italského typu, takže to je sonet. Takže 27 není C, ale A. Dobře. Výchozí text, Kulham 28. Realismus položil základ dalším uměleckým směrům. Příkladem je třeba. Oh, vnímá jako. OK, takže to je naturalismus. Dobře, že jste se dívali na poslední video o kuřetě Malacholikovi, tam jsem vysvětloval, co je naturalismus. To jsem to zase vymyslel. Dobře, a co ještě máme doplnit? Mm, Zabijákon je tento román z cyklu Rougeau-Macquaue, který napsal francouzský prozaik Emil Zola. Uh, takže první je naturalismus, druhé je Emil Zola. Uh, Psáno z -o -l a Doufám, že jste tam nepsali křestní jméno, protože to píše s takovým tím divným E, s obráceným směřováním, než má v češtině. Uh, 29. Při k jednotlivým typům mezivětného navazování možnost A až E, to mu říká DEXE, kdybyste to chtěli vědět, uh, v níž se daný typ mezivětného navazování, to mu říká DEXE. Uh, vyskytuje. Uh, takže dobře. První slovo z dru druhé věty odkazuje k několikanásobnému větnému členu ze začátku věty předchozí. Takže on má Ačko a to má blbě, takže, protože tam neodkazuje k babičce s dědou. Takže. To je... Aha, tady Cčko. Nejen bratr, ale i sestra. To je několikanásobný podmět. A oba je první slovo z následující věty, takže 29.1 je Cčko, v Ačko. Dvojka. První slovo druhé věty odkazuje ke slovu z konce věty předchozí, které není složkou několikanásobného větného členu. Co tady má Bčko? Um, uh, to taky ne. Čekej, jakže První slovo druhé věty odkazuje ke slovu z konce věty předchozí, jako úplný konec, nebo z... no, asi jo, že jo, které není složkou několikanásobného větného členu. No to je Ačko, tohle je Ačko. Těší se na návrat domů, to je kam, domů, přísloveční určení. Uh... Nebo taky ne, že jo, návrat, to je jedno, to nehraje roli. Ale domů a tam, že? takže tam odkazuje k domu. že doma si konečně odpočinou. Takže 29.2 je Ačko. Takže C, A a trojka, první slovo druhé věty odkazuje k jedné ze složek několikanásobného větného členu. Z konce věty předchozí, bože, mi už bolí hlava. Uh. A, ah, OK, dobře. Frodo Pitlíka nebo Harryho Pottera hobbit byl jasnou volbou. Hmm. Očekává se od maturantů, že vědí, že Frodo Pitlík byl hobbit? Asi jo. Takže počkej. Uh, la, la, la. Ačko, Cčko to není. Bčko taky ne. Portréty lidé. Lidé v e-shopech nebo kamenných obchodech ne. Tady by to mělo být Dčko. Portréty... Stěny sálu byly ozdobeny trofejemi podoby známých šlechticů. Jo, takže portréty odkazují k podoby známých šlechticů. Portréty a podoby z nich šlechticů se k sobě mají jako hobit k Pytlíkovi. že Jo, to dává smysl. Takže trojka je e, D. Takže 29 je C a, a D. Takže všechno špatně tady. E, 30. Jo, tohle jsem se taky četl asi 10 minut, než jsem pochopil, co po mě chtějí, ale teď už to vím. Takže pálivé papriky, bla, bla, bla. Takže najděte ve výchozím textu čtyři slova, která jsou napsaná s pravopisnou chybou a napište je správně. Takže zase budeme spoléhat na to, že to má dobře Filip. Zbraň proti nepříteli, opět dativ, to už mají po druhý v tomhle testu, že mají v dativu ve třetím pádě, že mají tvrdý i na konci. Tam má být měkký, Že nepříteli s měkkým i. Uh, obraný prostředek, jasně, taky obraný má být dvě N. Bíložravým živočichům, ano, bíložravý má být Y, protože bílý je jako um, krojte a prostě je tráva a ne jako bílý jako barva. Že jo, ruské byliny se taky píšou s tvrdým I. Takže nepříteli, obranný, bíložravým živočichům a co tady má? Amerického chemika, ano, to je, to je správně, Americký je přídavný jméno, se píše s malým a. Tak musíme to čtvrtý najít sami, no. To je super. Um, teď přijde to, o čem jsem mluvil. Mlčky budu zírat do textu. Nah, zákeřně v posledním řádku, že jo. Větší pálení než z počátku. Má být z počátku. Dobře. Takže ještě jednou, nepříteli, s někým i, obraný dvě n, bíložeravý, bíložeravým y a z počátku, několiv s počátku. Dobře, 31. Které z následujících tvrzení jednoznačně vyplývá z výchozího textu? Um, jo, tady to má správně D, to jsem si taky už um, zjistil dopředu, protože to je hrozně komplikovaná ta 31. Strávil jsem na tom taky asi 10 minut. A je to správně proto, že ta možnost D zní: že v rámci z testu aspoň tři z celkem pěti ochutnávačů označí rostok jako nepálivý, přestává se rostok ředit. A tady totiž píšu, že většina z pěti ochutnávačů, že jo? většina z pěti je tři. No to mě chvíli zabralo, protože jsem špatný v matematice. Um, jo, A že a tady píšu, že většina z ochutnávačů přestane cítit pálivou chuť rostoku, takže roztok označí jako nepálivý, jinými slovy. Um, a ředí se až do té doby, než se tohle stane. Takže 31 je D, ale jako doufám, že jste na tom neplejtovali čas, pokud jste ho měli málo. A 32, které z následujících tvrzení je pravdivé. Um, slova chuť a nechuť pocházejí z výchozího textu a jsou v něm vyznačena tučně. Aha. Slova chuť a nechuť jsou v kontextu výchozího textu antonymy. No ale ta nechuť tam není v tom výchozím textu. Slovo nechuť má jenom jeden význam v češtině. Slovo nechut nemůže mít víc významů. A dostatek nemůže mít víc významů v češtině? To bych se divil, ale tak asi jako si to ověřili, že jo, v CERMATu, než to dali do maturitního testu, tak budu předpokládat, že nechut je prostě, když se vám nechce jíst, a, nebo když máte k něčemu odpor. A dostatek je, že... Mm, opak nedostatku. Prostě, no. jako mám dostatek peněz, nebo mám dostatek alkoholu v ledničce. Takže a máme hledat, jestli jsou to antonyma, nebo nejsou. Jo? Takže chuť a nechuť jsou antonymy. Pálivá chuť roztoku. No to ne, že jo. Jako chuť. Nechuť je hodnotící kvalita, chuť je neutrální. To je jenom, můžou být růz, různé chutě, ale neznamená to, že jsou dobré nebo špatné. Že? Chuť může být pálivá, nebo sladká, nebo slaná, ale to není hodnotící kvalita. Takže ačko to není. E, chuť a nechutí nejsou v kontextu antonymy. Dobře, to je pravda. A to též platí i pro dvojici nedostatek dostatek. E, největším nedostatkem testu jsou částečně zkreslené výsledky. Jo, jasně, takže tohle je taky to. Taky nejsou antonyma. Protože mám dostatek piv v lednici. Ale nedostatek toho je, že mě zítra bude bolet hlava. Že jo? Takže to nedostatek a dostatek v tomhle smyslu nejsou Antonyma. Takže správně je 32b. No a tím jsme se dostali na konec textu. Takže doufám, že jsem neudělal moc chyb. Doufám, že maximálně jednu nebo dvě. Jak říkám, v komentářích potom, pokud se tam shodnete, že něco mám špatně, tak já se na to znova podívám a když tak ten komentář vážím jako highlight, abyste to všichni mohli opravit. No, aby první komentář, který viděli, byla oprava chyby, kterou jsem já případně udělal. A to je asi všechno. Hele, znáte to. Odběr, like, sdílejte, komentujte, podpořte nás na, na, Patreonu. Dneska od půl sedmí streamuju Kingdom Come Deliverance na Twitchi. A hele, jestli jste tady jako maturanti, tak tenhle kanál čekněte, že jo. Prostě je tady spousta rozborů a mohlo by se vám to hodit. Čus!